Já vás vítám na dní otevřených dveří služebny městské policie, který se koná u příležitosti výročí 30 let od založení sboru. V rámci dnešního programu nejprve promluví vedení našeho města, poté se ujme slova vedoucí strážník městské policie Jan Klikar a dojde k předání pamětních medailí současným strážníkům. Následovat bude volný program, během nějž budete moci zhlédnout například ukázky zásahových technik, prohlédnout si služební vozidlo, nebo si také prohlédnout služebnu, včetně kamerového systému a trezoru. Nyní už mi dovolte přivítat mezi námi starostu města Alexandrose Kaminarase, kterému předávám slovo. Volím si v krátkosti říct několik slov, které mám na srdci, k městským strážníkům a k činnosti, kterou našemu městu poskytují. Ta jejich práce je často velmi nevděčná a nevděčným způsobem vnímána. Přitom jsou to oni, kteří vždycky zastupují vlastně tu veřejnost při nějakém dílčím konfliktu s někým, kdo nějakým způsobem jedná protiprávně anebo narušuje veřejný pořádek. A málo kdy se stane, a sám tak trošku vím, o čem mluvím, protože i ta naše práce je v tomhle trošku podobná, že se jim dostane nějakého poděkování, anebo že někdo zkrátka přijde a nahlas vyjádří pochopení nad tím, že nám poskytují vlastně nějakou službu. Službu při naší ochraně nebo ochraně i našeho komfortu. Službu, která vede a vlastně motivuje společnost k dodržování určitých pravidel. Takže já na tomto místě chci jménem města Velké Meziříčí vám poděkovat, vážení strážníci, takhle abych na vás viděl. A chci vám říct, že si myslím, že děláte velmi společensky přínosnou práci. Chci vás požádat o to, abyste v té motivaci, kterou máte a kterou cítím, setrvali a vydrželo vám to dál minimálně do dalších příštích 30 let. A slušelo by se ještě říct, že vlastně je potřeba i z naší strany, ze strany té veřejnosti, jak si vnímat činnost strážníků městské policie jako službu. Službu, která je tu proto, aby nám pomáhala a, jak už jsem jednou řekl, zajišťovala pro nás bezpečnější, lepší, klidnější životní podmínky. Takže ještě jednou děkuji vám za to, co děláte za chvíli osobně a jednotlivě a vám, vážené dámy a pánové, přeji příjemné odpoledne, užijte si tuto akci a věřím, že pro vás bude hezkým zpestřením dnešního dne. Jsem potěšen, že se vás tady přece jenom nějaká hrstka sešla. Co říct, 30 roků, je to poměrně hodně, když mnozí z vás zapomínáte, jak tady tahle služba a činnost začínala v počtu poměrně proti dnešním počtu malém. O tom se rozhovoří pan vedoucí strážník. Dneska my jako občané jejich službu vnímáme, možná si ji ani neuvědomujeme, ale vnímáme to, pokud nám někdo stojí na parkovacím místě určeném pro invalidy, koho zavoláme, městské strážníky. Pokud jsou nějaké problémy se zaběhlými pejsky nebo něco takového, opět jsou zde městští strážníci, kteří tuto činnost zajišťují. A ta činnost je velmi různorodá. Jsou tady různý, řekněme, veselější občané, kteří jdou z nějaké diskotéky nebo z nějaké akce a opět projevují sílu a zkouší, zda její síla je větší než pevnost nějakého stožáru s dopravní značkou a podobně. Opět, jsou zde městští strážníci. Takže nechci to prodlužovat, ale řeknu, važme si jejich činnosti, važme si jejich práce a jak řekl starosta, mnohdy se to nesetká s nějakým uznáním, rozhodně ne veřejným, ale aspoň jako při svých projevech, pokud jsme někým ze strážníků napomínáni, važme si toho, nebo věřme tomu, že to nedělají pro zvýraznění svého ega. Dělají to pro nás, pro občany, kteří v tomto městě žijeme, chceme užívat komfort města, který je slušný a bezpečný. Takže i za mě poděkování vám všem. V historii, kdy vznikla městská policie,
Jedná se o oficiální verzi, to znamená, že zákon o obecní policii byl schválený 12. prosince 1991 s účinností od 1. ledna 1992. 20. února 1992 byla schválena městským zastupitelstvem první vyhláška o zřízení městské policie číslo 2 z roku 1992 tady ve Velkém Meziříčí. Od této doby se na funkci strážníka celkem za těch 30 let vystřídalo 19 strážníků. V současné době je schválen počet 9 strážníků, přičemž jeden strážník je dlouhodobě mimo výkon služby a jeden strážník nám odešel, takže v současné době slouží 7 strážníků. Od doby, kdy byl schválený zákon o obecní policii, tak města, ve většině měst byly schváleny obecní policie a mohl v souladu se zákonem o obcích a zákonem o obecní policii vznikat náš sbor. Všichni osoby, které zde bydlí, se můžou na strážníka obrátit se žádostí o pomoc a strážník je povinen v jeho pravomoci a povinnostech výzvě vyhovět, takže se neobávejte a klidně se na strážníky obracejte. Jinak hlavním úkolem městské policie je zabezpečovat místní záležitosti veřejného pořádku. Pokud ten veřejný pořádek je narušený, strážník v rámci zákona zajistí, aby byl obnoven. Dále přispívá k ochraně osob a majetku, zabezpečuje nebo dohlíží na pravidla občanského soužití, dohlíží na čistotu a pořádek na veřejných prostranství, dále přispívá k bezpečnosti a plynulosti silničního provozu, kdy v souladu se zákonem o obecní policii a zákonem o silničním provozu má určitý pravomoce, jak některé přestupky řešit na místě a některé oznamovat. To je tak všech, co bych řekl k tomu, k té historii. Další prostory, kde městská policie provádí svoje úkony. Tímto bych vám chtěl poděkovat za to, že jste se tady sešli a vyjadřujete tím naši podporu, kterou my vnímáme jako motivaci k další činnosti městské a obecní policie. Děkuji. 1992 až 2022. Děkujeme za vaši službu. Já děkuji vám všem, kteří jste sem dnes přišli za účast. Doufám, že si tady užijete ještě příjemnou zábavu a porozhlédnete se, prohlédnete si tu služebnu a podíváte se na ukázky zásahových technik. Způsobila těžší dopravní nehodu a z místa nehody ujela. Samozřejmě tam asi byl nějaký alkohol nebo drogy. A dostal se do místa, kde to neznal a nemohl z toho místa ujet, takže hlídka městské policie ho dohnala a provede celý ten zákrok tak, jak má být. Pachatele té dopravní nehody se zraněním. Nechtěl spolupracovat, kladl nějaký aktivní odpor, takže hlídka přistoupila k domicovacím prostředkům, hmatům, chvatům a nasazení pout. Teď ho prohledají a budou ho transportovat
na policii České republiky. České republiky jako nebezpečný pachatel závažného nebo zvlášť závažného trestného činu, tak samozřejmě i v tom případě, pokud by utíkal, tak by strážník by nemohl jiným způsobem zabránit tomu útěku, tak může použít zbraň. Případně si může pachatele označit strážník jako nebezpečného v případě, že by napadl strážníka s nějakou zbraní. Byť sečnou, bodnou, nebo třeba baseballovou pálkou, dlažení kostkou. Je to zbraní, která může způsobit útok proti strážníku závažnější, takže pak v tom případě by mohl i použít zbraní. Tak musí prodělat základní rekvalifikační kurz. Většinou to bývá u městské policie v Brně, kde mají své výcvikové středisko a tuto činnost vykonávají i pro ostatní města z Vysočiny a Jižní Moravy. A samozřejmě při té přípravě jsou vyškoleni i k těm použití vojenských prostředků, chlapů, matů, údajů, sebeobrany, k použití zbraně a k tomu potom následně i vykonávají zkoušky. Nějaká osoba zaútočí na strážníka policistů, dopouští se už trestného činu útoku na úřední osobu, kdy teda už to bude šetřit policie pro trestný čin napadení úřední osoby a za to trestný činy může vypasovat nějaký pár let vězení. Oznámení, to znamená, přes ten den tak jsme zaměřeni samozřejmě na tu bezpečnost plynulost silničního provozu, kde se podílíme zároveň. Samozřejmě i veřejný pořádek, ale většinou přes ten týden, teda přes ten den, tak většinou je to ta doprava, nějaký takový ty menší přestupky proti občanskému soužití, veřejný pořádek, když se nám tady pohybují takový ti méně přizpůsobiví občané, vůzil věřené pohoršení, tak na základě toho řeknu třeba oznámení bude na náměstí, kde se tady pohybuje u kašny nějaká osoba, která se po naplným stavu, nebo já nevím, tam poškozuje majetek nebo něco takového, tak ten operační vlastně si najde sem, ale tady plno kamer, takže jenom tak na ukázku. Ta kamera vlastně tak se hejbe na všechny strany, to znamená, kterou stranu bude chtít, může si nazumovat, je třeba ukašný, tak je to jasný, když to bude třeba, já nevím, máme tady parkovací ten automat, že třeba někdo poškozuje, tak se to, ten operační se to takhle může přiblížit, a je tady krásně vidět ta osoba, toho může být vidět ta osoba toho pachatele, jo? Nebo já jdu v Komenské ulici, dobrá to na značky teda, mám to rozmazaný. Až tady, je to prostě, ty kamery jsou dobře nastavené tak, aby se navzájem křížily, pokud je to možno, když nám tady odsa někdo vyjede, tak ho zase můžeme křížit tady na ostrůvku, jo, a tyhle ty. Samozřejmě každý strážník, tak, kdo tady obsluhuje ten kamerový systém, tak musí být na to vyškolen, protože jsou na to přísné podmínky, jak jsem říkal, ochrana osobních údajů, to znamená, nebude sledovat kde, kdo s kým, kde a kdo co dělá pokyně, to je přísně zakázáno, to může stát strážníka samozřejmě nejenom těžké peníze, ale samozřejmě i místo. Co se teďka stěhovali a to zrušení toho trezoru by bylo hodně nákladné, protože samozřejmě to všechno opancerované jak z vrchu, tak ze spodku. By to nikdo nepodkopal, takže nám to tady zůstalo jako na skladiště na zbraně.